To se málo. Jestli ještě nějaký kabelík tam někde. Aby jenom z auta nezačalo střílet. Jo, je škoda, že má. A vítá ty vole mraku. Něco se lalo, ne? Ty vole. Ono jim to spadlo možná. No. No.
chci čít. Kde to bylo? To je možný, jo? Ano, padají vše úplně. Víš, co bude mít prostřílený. No, to je s ním. No není, jo. Ty jsi ještě takovej... Můj kontner vůbec, jestli tam ještě něco mají. Auto vyletí do vzduchu, víš co? Tak co to je? Granát. A tak bude dít. Riteríš, to vidíš, jak ne. Zapoje ručně, asi to nebouchlo, víš.